Kubi, pojď. Mě odtlačil. Pojďte sem vy dva. Kubi, netoč se, pojď. Kam jdete? Kubi, pojď. Kubiku, pojď hned. Jakube, pojď. Co tam děláte s tím Honzíkem? Pojďte. Bezva, ahoj. No Honzi, pojď. Musíš skrčit hlavu a jít. Pojď, Honzi. No pojď, Honzi. No pojď. Aucink. Honzi, pojď. Honzi se nechtěl dostat. Kubi, pojď. Kubi, pojď. Dubko. Spojď hlavu a pojď kupřed. Kubi, pojď, otoč se a vyběď Honzíka. A ne, já půjdu na druhou stranu. A vla, pojď. Pojď, Kubi. Kubi se to nelíbí. A pojď. Bezva. Kubi. Pojď, bezva. Teta je tam, no, pojď. Pojď, super, Kubi. Ještě kousíček, pojď. Já trauma.